Baťo! Tacos, mangue, abri. Abri, que é? Porque mandar os tacos.
tím, co vyšlo, přesto všim ti zdo. Kruba jsou vyšlo, nefoť. Pojď. Tak potom budeš fotit. Ale jak se fotí? Tak potom budeš fotit kamery babičku. No jo, ale si ho fotit jako. Já nevím, jak to budu dělat potom. Ukáž. To potom ukážu. Ukážu tě. Toto?